Hlášení o změně spuštění vlaku. Rychlík číslo 888. Slovácký expres. Rychlík R18. Ze stanice Luhačovice. Zvýšil spuštění na 40 minut. Ohlášená doba spuštění se může změnit. Spoždění vlak Eurocity číslo 116 Ringly X1 do Pravice České dráhy do stanice Molí Praha Libeň a Praha hlavní nádraží s odjezdem ve 12 hodin 45 minut přijede k nástupišti číslo 3 kolej 2. Hlášení o výluce. Na stanovišti náhradní dopravy nastupujte do autobusu náhradní dopravy číslo 6242 ve směru Hradec Králové hlavní nádraží, předpokládaný odjezd 14 hodin 25 minut. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou na autobusovém stanovišti číslo 6. Vlak Supercity číslo 509 do Pravice České dráhy do stanice Olomouc hlavní nádraží Ostrava Svinov a Ostrava hlavní nádraží s odjezdem ve 14 hodin 29 minut přijede k nástupišti číslo 4 kolej 3. Supercity train number 509 operated by České dráhy from Praha hlavní nádraží is now approaching platform for track number 3. This train continues to Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov and Ostrava hlavní nádraží, scheduled departure at 14:29. Hlášení o výluce. Na stanovišti náhradní dopravy nastupujte do autobusu náhradní dopravy číslo 606242 ve směru Hradec Králové hlavní nádraží, předpokládaný odjezd 14 hodin 30 minut. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou na autobusovém stanovišti číslo 6. Hlášení o výluce. Na stanovišti náhradní dopravy nastupujte do autobusu náhradní dopravy číslo 606242 ve směru Hradec Králové hlavní nádraží, předpokládaný odjezd 14 hodin 30 minut. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou na autobusovém stanovišti číslo 6. Hlášení o změně spuštění vlaku. Rychlík číslo 891. Slovácký expres linie R18 do stanice Luhačovice zvýšil spuštění na 1 hodinu z důvodu zásahu policie České do osobního vlaku číslo 5013 do Pravice České dráhy do stanice Pardubice, Pardubičky, Pardubice, Černá Zavory, Kostěnice, Moravany, Uhersko, Závisk, Chocen, Brandýs nad Orlicí a Ústí nad Orlicí s odjezdem ve 14 hodin 44 minuty. Vlak Eurocity číslo 142 Ringy X1 do Pravice České dráhy do stanice Molí Praha Libeň a Praha hlavní nádraží s odjezdem ve 14 hodin 45 minut přijede k nástupišti číslo 3 kolej 2.
Eurocity train number 149F1, operated by Jeske Drahi from Žilina, is now approaching platform 3, track number 2. This train continues to Kolín, Prahalebeň and Praha Hlavní nádraží, scheduled departure at 14:45. Hlášení o výuce. Rychlík číslo 1073R14 dopravce Arima do stanice Hradec Králové hlavní nádraží Jaroměř, Turnov a Liberec s odjezdem ve 14:55 z důvodu výuky nejen v úseku Pardubice hlavní nádraží až Hradec Králové hlavní nádraží je zavedena náhradní autobusová doprava. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní kruhou na autobusové stanovišti číslo 6. Rychlík číslo 871, R19, dopravce České dráhy do stanice Choceň, Ústí nad Orlicí, Česká Přebová, Svitavy, Březová nad Svitavou, Letovice, Skalice nad Svitavou a Blansko s odjezdem ve 14:57 přijede k nástupišti číslo 4, kolej 1. Hlášení o výuce. Rychlík číslo 1073R14 dopravce Arima do stanice Hradec Králové hlavní nádraží Jaroměř, Turnov a Liberec s odjezdem ve 14:55 z důvodu výuky nejede v úseku Pardubice hlavní nádraží až Hradec Králové hlavní nádraží je zavedena náhradní autobusová doprava. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní kruhou na autobusovém stanovišti číslo 6. Na nástupišti číslo 2, kolej 10, nastupujte do osobního vlaku číslo 95427 dopravce České dráhy do stanice Pardubice, Rosice nad Labem, Chrudim, Sladíňany, Hrast u Chrudimy a Žďárec u Skutče s odjezdem v 15:03. Na nástupišti číslo 2, kolej 10, nastupujte do osobního vlaku číslo 95427 dopravce České dráhy do stanice Pardubice, Rosice nad Labem, Chrudim, Sladíňany, Hrast u Chrudimy a Žďárec u Skutče s odjezdem v 15:03. Hlášení o výluce. Na stanovišti náhradní dopravy nastupujte do autobusu náhradní dopravy číslo 406-244 ve směru Hradec Králové hlavní nádraží. Předpokládaný odjezd 15:10. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou na autobusovém stanovišti číslo 6. Rychlík číslo 866 linky R19 dopravce České dráhy do stanice Přelouč, Kolín, Praha Libeň, Praha hlavní nádraží a Praha Vršovice s odjezdem v 15:09 přijede k nástupišti číslo 3, kolej 4. Přestupujte do osobního vlaku číslo 95427 dopravce České dráhy
do stanice Pardubice, Rosice nad Labem, Chrudim, Zladíňany, Hraz u Chrudimi a Žďárec u Skutče s odjezdem v 15 hodin 3 minuty na nástupišti číslo 2, kolej 10. Hlášení o výluce. Na stanovišti náhradní dopravy přestupujte do autobusu náhradní dopravy číslo 406 244 ve směru Hradec Králové hlavní nádraží. Předpokládaný odjezd 15 hodin 10 minut. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou na autobusovém stanovišti číslo 6. Vlak Eurocity číslo 117 linky X1 dopravce České dráhy do stanice Choceň Ústí nad Orlicí, město Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Katovice, Varšava Centrálna a Varšava Vschodňa s odjezdem v 15 hodin 13 minut přijede k nástupišti číslo 4, kolej první. Eurocity train number 117, line X1, operated by České dráhy from Praha hlavní nádraží, is now approaching platform number 4, track number 1. This train continues to Choceň, Ústí nad Orlicí město, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Katovice, Varšava Centrálna and Varšava Schodnia. Scheduled departure at 15:13. Osobní vlak číslo 5014 dopravce České dráhy do stanice Přelouč a Kolín s odjezdem v 15 hodin 38 minut přijede k nástupišti číslo 2, kolej 8.